Snad nám za to může ten rak, který stále vládne, a i kozoruha, a jeho praktičnost nějak citlivěji ovlivnil. Přijde mi to ale jako velmi podařené spojení tentokrát. Při tomto úplňku toho můžeme velmi dobře prakticky využít. Ukáže nám totiž naše tužby, sny, možná až za hranicemi možného, nebo tužby a sílu hlubšího poslání života jako takového, váš smysl života, směrování, váš životní úkol. A ukáže nám, jak se k tomu všemu dostat. Prostě ten rak tady dostává najednou přesně to palivo, co potřebuje, aby dokázal sebe zúročit v realitě světa. Pro někoho to mohou být velmi cenné návody, které drapne za pačesy, a někdo začne pod vlivem toho všeho pouze plánovat, ale i kdyby na žádné praktické kroky nedošlo, tak v tento čas se dotýkáme své vlastní životní moudrosti, svého sebevědomí. A to všechno začne prosakovat na povrch a v budoucnu nás ovlivňovat tím, že jsme alespoň to nadšení, to spojení svých snů a praktických kroků zažili. Stejně dříve či později s tím, co načneme v tuto chvíli, budeme zase nějak konfrontováni. Podoby to může mít různé. Od šťastných naplnění a perfektních plánů do budoucna, opravdu až euforického štěstí, až po marné toužení po něčem, co by bylo tak blízké, jen kdyby to nebylo tak nedostupné. Emoce jedou stále na doraz. A nyní je otázkou, kam jejich sílu vrhneme. Jestli do hledání těch způsobů, jak to udělat, nebo do marného toužení. Je tady potřeba překonat sami sebe a nad tím svým tématem, abychom se neuzavřeli těm svým snům, uvažovat s jiskrou v oku. Pomoci nám může okolní čas, kdy zvenčí přichází smršť myšlenek, nápadů, situací ve vašem okolí, které ukazují, jak se ty sny dávají do reality. Přitlačí nás ke zdi tam, kde žijeme v něčem nevyhovujícím, což už tady bylo minulý týden, ale tentokrát snad až trošku nás to nešetrně vystrčí z toho pryč, takže v tom lze spatřovat úlevu. Nechápajícím dá osud do ruky přesně to, co potřebují, aby se tou novou cestou, svou cestou mohli dát. No může to pro někoho být i období, kdy se mu začínají zúročovat jeho plány, jeho investice do pro něj důležitých a dlouho opečovávaných věcí, kdy se začínají uzdravovat situace, ve kterých byla skomírající energie, kdy je čas se pohnout z místa, přestat plánovat a začít něco dělat tam, kde to je zralé. Také bych to nazvala takovým přestat balit a přerovnávat kufry a konečně se vydat na cestu. Přestat o tom všem mluvit a začít něco dělat. Je to pěkně rázné a je-li v tom přítomná právě ta kozoroží tvrdohlavost a přímočarost, ten záměr a píle za tím vším jít, tak můžete počítat s úspěchem a tak chytněte se té praktické vlny. Ten úspěch tam přichází záhy. Tam, kde má být, tam už bude minimálně dobře viditelný. A skoro mám dojem, že některé naše tužby a sny mají tak krátkou cestu ke splnění, ale my tu cestu celou dobu neviděli, protože jsme se dívali jinam a vyhlíželi výsledky z jiných stran. A nyní to uvidíme. Mnohdy v jednoduchosti je síla. Stačí jen to jedno malé jediné, co je zásadní a co přichází v tento čas. Tak ať vám ten důležitý střípek a ta jiskra v oku dorazí co nejrychleji a nejpřesněji. Mějte krásný týden.